Dobrý den. Vítám vás u své prezentace z předmětu by MGA. Jakožto předmět ke zpracování jsem si zvolil skříň z Mnichovy uti. Jako první jsem objekt zpracovával bitmapově. Jednotlivé komponenty jsem vystříhal nebo vymaskoval, abych je následně mohl umístit do výsledné kompozice. Pravně jsem je upravil, aby seděly do osvětlení a transformoval tak, aby k sobě seděly velikostně. Nakonec jsem přidal stíny. Do obrázku jsem taky přidal text a jeho pozadí, aby byl text vidět. U druhého zpracování jsem použil obdobný postup, až na to, že jsem lépe organizoval vrstvy, jak je i vidět na seskupování, například skříně a mě. Text na obrázku skříň popisuje vzhledově a vychází z cedulky, která se nacházela vedle skříně v muzeu. Dalším úkolem bylo objekt, tedy skříň, zvektorizovat. Struktura projektu, jak je vidět, je poměrně složitá, jelikož se skládá z mnoha a mnoha objektů. Nalevo je vidět vektorizace překryvem, uprostřed je vidět vektorizace obtahem, kterou jsem vybarvil, a napravo je vidět automatická vektorizace. V projektu jsem použil tento referenční obrázek, ze kterého vychází všechny vektorizace. Jako poslední jsem tvořil 3D model skříně. Jednotlivé části skříně jsem vytvořil, vymodeloval v editačním režimu. Následně jsem jim přidal materiály a textury. Pomocí měření jsem se snažil dosáhnout pravé velikosti skříně. Poté jsem rozmístil kamery a scénu naspítil. Zde jsou vidět výsledné obrázky a rendry. Děkuji za pozornost.